V neděli 5. září se uskutečnil Den karlovarského letiště s tématem 90. výročí od zřízení první pravidelné linky z Prahy přes Mariánské Lázně. Pestrý program okořenila řada letadel, ale také možnost prohlédnout si zázemí letiště. A co podle pořadatelů bylo na přípravách nejtěžší? Přesvědčit počasí, aby bylo dobrý. To bylo opravdu náročné, ale myslím si, že se to podařilo. Vedle spolku přátel karlovarského letiště je to především letiště Karlovy Vary a Karlovarský kraj, který nám to umožnili vlastně celé udělat. Dneska je vlastně takový den otevřených dveří, počasí nám krásně přeje a Karlovarský kraj je jeden z těch hlavních sponzorů, který přidal peníze na to, aby se tahle akce mohla dneska uskutečnit. Lidé tady mohou vidět vlastně moderní, ale i staré historické stroje. Můžou si užít krásné písničky a také budou prolétat letadla armády České republiky JAS-39 Gripen. Prostory letiště se otevřely před 11. hodinou zdarma všem příchozím za dodržení platných protiepidemických opatření. V hangáru se představily kapely Jazz Cake a Swing Melody. Pořadatelé připravili soutěže pro děti, ve kterých kromě drobných cen mohli získat i zážitkový let v doprovodu jednoho z rodičů. Já bych chtěl při těch soutěžích poděkovat tělovýchovné jednotě Sokol Karlovy Vary, která nám s těmi soutěžemi velmi pomohla. Svou techniku představili policisté, hasiči i celní správa. Návštěvníci si mohli prohlédnout zázemí letiště, včetně odbavovacích prostor. V hale probíhala výstava o historii letiště. Zájemci se tak mohli dozvědět, že provoz na karlovarském letišti byl zahájen ještě v provizorních podmínkách. Odbavovací hala byla totiž otevřena až v roce 1933. Létalo se sezóně od května do října 4x denně. V prvním roce provozu karlovarského letiště bylo uskutečněno 764 letů, přepraveno bylo 918 osob a 3572 kg nákladu. Ale už od roku 1935 mělo letiště Karlovy Vary letecké spojení do 11 měst v tehdejším Československu. Hlavní zájem veřejnosti se soustředil na letadla, která se postupně objevovala na nebi a poté přistávala na letišti. Přiletěl jsem z Mladé Boleslavy, přiletěl jsem Bikrem Jungmannem, Bikr 131 je toto letadlo. A bylo to náročné, protože jsme po cestě museli počkat, než tady u vás stoupne mlha a nízká oblačnost, takže jsme čekali asi 3/4 hodiny v Panenském Týnci a proto taky to zpoždění. No, jsem rychlejší než dva kamarádi, kteří by měli za chvilinku přistávat, ale tak rychlý tohle letadlo zase není. Cestuje to kolem 150, maximálně 160 km v hodině. Je to německá konstrukce firmy Bikr, respektive švédského konstruktora Anderse Andersona z roku 1934. Byl to cvičný dvouplošník, který byl používán zejména k výcviku pilotů Luftwaffe před válkou a za války. Byl to letoun pro základní výcvik. Umožňuje i základní akrobaci, smí létat plus 5G a minus 3G. A tento stroj, který tady vidíte, je to stroj z pokračovací série, kterou dělala polská firma Historical Aircraft Services Karaševič, takže je to vlastně staré letadlo nově postavené, čili je to pokračující série, vyrobená v roce 2003. A je osazená českým motorem LOM M332AK, který umožňuje let na zádech, jak dlouho si vzpomenete. Jeho hlavní síla je, že má perfektně vyvážená kormidla. Ta odezva je opravdu perfektně vyvážená, čili vás naučí tam těch kormidel dávat tak akorát. Nemoc, nemálo, prostě chová se to trochu jako takovej živější větroň. Potřebujete tam těch kormidel dávat akorát, aby to létání vypadalo a ta kulička byla tam, kde má být, to znamená uprostřed. A představila se i další historická letadla, která mají svůj domov v Leteckém muzeu Metoděje Vlacha v Mladé Boleslavi. Tyto stroje jsou v Karlových Varech poprvé, ještě jsme tady s nima nebyli, i když lítáme v podstatě po celé České republice, někdy i za hranice. Ale tady jsme poprvně, jsme tady s letounem PB6 Racek českých konstruktérů a letounem Klem 25, což je původní konstrukce německá. Obě letadla jsou někdy z začátku 30. let minulého století a v podstatě obě dvě, jak v české armádě, tak v německé, měly sloužit pro základní výcvik pilotů. Zajímavostí letadla Klem 25H, přezdívaného Lamač rekordů, je bez pochyby jeho motor, stejný jako v druhém Rackovi. Jsou to americké kontinentály, čtyřválec vzduchem chlazený, který byly vyrobený ještě za druhé světové války. A těsně po válce se je podařilo přivízt ze Švýcarska, kde se během války renovovali a zbyli tam, takže muzeum je zakoupilo a osadilo do těchto letadel.
jsou to nejspolehlivější motory, které v podstatě na těch letadlech máme. Ač jsou nejstarší, tak jsou nejspolehlivější. Se spotřebou, to možná by někoho mohlo zajímat, do 20 litrů na hodinu letu při rychlosti okolo 120 km hodině. Já už bych asi do jiného ani moc nechtěl. Jo, pro mě je to úžasný, protože ta svoboda toho vzduchu, který kolem vás proudí, to je úžasný. To se prostě nedá ničím nahradit. Jako když sedíte v novém aeroplánu, v nějakým moderním ultralehkým, bývá tam docela vedro v té kabině. Tady vedro není, opravdu ne. I další pilot a letecký instruktor nadace Metoděje Vlacha, Adam Hlaváč, si vychutnal let na replice historického letadla. Je to veliká čest, že s nima můžu poletovat. A Racek je vlastně i pro mě zásadní letadlo, protože to je první malý aeroplán, se kterým jsem kdy v životě letěl. Takže je to prostě srdcovka. Letá to úplně samo, to aero. Je to na svou dobu si myslím velmi, velmi kvalitní konstrukce. Bohužel osud tomu letadlu moc nepřál a vlastně při zkouškách prototypu v roce 1934, tak bohužel ten motor toho letadla začal hořet ve vzduchu a vlastně pilot zkušební s ním jen tak stihnul přistát. Vyskočil dokonce ještě, než to letadlo zastavilo. A chudinka Racek vlastně skončil na konci letiště na zádech v plamenech a tak vlastně skončila i konstruktérská činnost pánů Přikryla a Blechy, protože už neměli dostatek financí na to, aby postavili další aeroplán. Navíc pak už historie tomu moc nepřála. No. Po celý den fungovala doprava autobusy městské hromadné dopravy z centra Karlových Varů zdarma. K dispozici bylo také bezplatné parkování pro osobní automobily v areálu letiště. Ve večerním programu s názvem Swing v hangáru vystoupil výtečný český zpěvák Jan Smikmátor. Letiště v Karlových Varech by se mělo v dohledné době dočkat dalšího rozšíření. To letiště je mezinárodní, tak aby splňovalo i do budoucna ty mezinárodní standardy, tak je potřeba se zabývat tím, jak vypadá dráha, která je už pomalu na dnešní poměry krátká a úzká. To znamená, připravujeme projekt na rozšíření a prodloužení té vzletové a přistávací dráhy a snažíme se o intenzivnější spolupráci s letištěm Václava Havla v Praze. V roce 2004 bylo letiště převedeno z vlastnictví státu Karlovarskému kraji a novým provozovatelem letiště se následně stala společnost Letiště Karlovy Vary SRO, se 100% vlastněná Karlovarským krajem. Právě Karlovarský kraj a provozovatel letiště spolu s využitím dotačních titulů investovali v následujících letech do modernizace letiště přes 450 milionů korun.